Máte tam 400 ml navíc, pane. Něco mi říká, pane, že vy budete asi ajťák, že? No, tyhle ty mikiny nosí jenom ajťáci. Pokud někdo nosí mikinu se zipem v dnešní době, tak je to 100% ajťák. 100%. A samozřejmě i jako ajťák a anarchokapitalista nedává dýška. Typické. Vše, děkuju.